Brandýs doma 0-0. Asi po průběhu obou poločasů asi bude zasloužený. A v lidé strany si myslím. Myslím, že jsme měli blíž tomu vítězství v prvním poločase, soupeř zase ve druhém, takže asi bod musíme brát. Jak jsem říkal, v prvním poločase z naší strany si myslím, že to bylo podstatně lepší. Jsme trošku byli nuceni změnit nějakou organizaci a kluci myslím si, že hlavně v prvním poločase to zvládali skvěle. Podařilo se nám získat nahoře nějaký balóny, ze kterých proměnili potom šance. Řeknu asi tři jakože vyložené šance, kdy jsme šli jako pod tlakem sami na gólmana, bohužel jsme to neproměnili. Soupeř měl, já nevím, v prvním poločase jednu takovou nepříjemnou střelu a standardku. A v druhém poločase už ta naše organizace nebyla taková, myslím si, že nám trošku docházelo. A spíš jsme se bránili a hlavně ty standardní situace, ty centry do vápna byly nepříjemný. Na druhou stranu jsem rád, že v tom vlastně de facto novém složení zádu, že jsme to takhle skvěle uskákali a odbránili v tom vápně, protože do tohohle zápasu jsme s tím trošku měli problémy. A mě v kosmonosech vlastně jsme dostekovali ze standardek. Takže jako směrem dozadu jako nula skvělá. Škoda, že jsme neproměli nějaký šance, no. Myslím si, že hlavně v prvním poločase, kdy jsme na těch hráčích byli nalezlí a dobře jsme s nimi vystupovali a získali ty balóny a dostali jsme to kulmo nahoru, tak vlastně tam byly fakt jakože dvě vyložené šance a ty jsme bohužel na prvním. Takže asi tak vázali. Děkuji, je to dobrý. Díky.